Oni to byla úplně nečmůga. Přišla, odvlekla za vlasy, mě chytila tady. Odvlekla všechno spadku. Tohle je expedice zajetící. Video, víš? Proč jsi to taky natáčí? Je to natáčí video, víš? Ne, ne, to není možný. Tohle... Víš, tam není žádný kameramán. Tam nahoře někde určitě je. Má obrovský kozy. Tak já mám jednu tady. A je spocená a vypadá jako chlupatá brazilská volejbalistka. Protože je ti celá původ Brazílii. Aha. První den expedice. A kaman. Druhý den. Expedice, která se zabývá studiím života jetice. Od místních máme zprávu, že se pohybuje v těchto končinách. Expedice vede Kleboň a kaman první. Já nemám s akamanem nic společit. Tím jsme zjistili, že jetice je pohlaví ženského. Podle vzorku moči. Chceme poděkovat sponzoru, že investovali $1,000,000 do této výpravy. Vylčpickou jetici jsme nepotkali, ale víme, že je silně věřící a je to samice. Kluci naháněli ze severu. My normálkou. To je horko. Horko jak svině. Jsme úplně nadšený, vole. Ale jetice nikde. Jetice zatím nikde. No vidíme nahoře. Vidíme nahoře, že kolega? No. Vidíme jenom kamzíky. Jde kamzík. Běde kamzík. Jsme na konci naší expedice. A po jetici ani zmínka. Jetice! Pozor, utíkejte! Utíkejte!